Dominik Reček v kvalifikaci Advantage Cars Prague Open skončil v kvalifikaci, takže jak hodnotíte dnešní zápas? Šílený, otřesný, katastrofa. Tak zkusme to trošku rozvést, já nevím, po setech, tak jak jste viděl první set? No, první set hlavně na začátku jsem se trošku, nevím, jak to řekl slušně, bál jsem se, tak trošku jsem byl nervózní hrozně, takový stuhlej, vůbec mi to tam nechodilo. No a ten se nám prohrál těsně, protože ten kluk to teda taky očividně vůbec necítil, nebo jestli mě podcenil, když mě viděl, jak hraju. No a ten druhý set, to bylo vlastně to samý úplně, takže nic moc. Říkal jste, že jste byl trošku nervózní, je pravda, že se po dvou letech vracíte do Challengeru, je to tak správně? No, já jsem měl totiž minulý rok, vlastně jsem byl třikrát zraněný, měl jsem třikrát ten samý kotník vlastně, dvakrát jenom výron, což bylo, jsem byl vždycky měsíc out, a naposledy jsem měl přetrhaný vazy, takže jsem byl 3 měsíce pryč, takže nic moc rok, úplně. Jak to teď ošetřujete, ty výrony? Přeci jenom čím víc výronů, tím pak je kotnější, kotník nestabilnější, tak jak to máte ošetřené? Byl jsem na operaci, kde mi to sešili, teda ty původní vazy, nebyl jsem na plastice, takže, protože jsem byl brzo, tak se to stihlo sešít. No a teď se o to dostávám zpátky, hraju 4 týdny, tak. Takže se to dá odvodit z toho, že hrajete 4 týdny. Jaké jsou vaše další plány v letošní sezóně? No, zkusím ten Challenger ještě v Liberci, jestli tam dostanu kartu taky. A jinak asi nějaký futury na Slovensku a tak tady kolem. Možná někam ještě dál uvidím ještě. Tak držíme palce, to vyjde příště.